Rudo, vy máte vlastně teď dvouzápasový půst, dá se říct díky žlutým kartám, přesto vlastně dlouhá léta jste v Příbrami byl, že opatříte k Příbrami, jste s ní spjatej, takže komu vlastně budete držet palce teď? No tak já myslím, že to je jednoznačný. Je pravda, že jsem tam dlouho byl, ale já jsem v Budějovicích, takže samozřejmě Dynamo, to vůbec ani nad tím nepřemýšlím, že bych měl fandit Příbrami. Nějaký hecování proběhlo? Neproběhlo žádný. Myslíte u nás v kabině nebo? Myslím směrem k Příbrami. Tam, já de facto tam znám, já jsem to říkal už teďkom do novin, prostě jenom Lukáše Pleška, s kterým jsem hrál, jinak ty kluky já neznám. Tam se to hodně obměnilo, samozřejmě známe se jako od vidění nebo tohle, ale ti kluci, kde jsme tam byli spolu delší dobu, tak prostě tam už nikdo není. No já už se budu dívat trochu dopředu, protože pochopitelně asi většina fanoušků si v současné době nedokáže zálohu Dynama představit bez vás, ale co si budem povídat, věk nikdo nezastaví. Jak to vypadá s vámi s výhledem na příští sezónu a působení tady v Budějovicích? No, tak samozřejmě to je jasný, že ten věk se nezastaví, ale jak říkám, já se cítím dobře. Zdravotně jsem v pořádku, samozřejmě všechno se bude odvíjet od tady vedení. Pokud by mě nabídli smlouvu, tak určitě bych byl rád, ještě bych to třeba rok zkusil a připravoval ty mladší hráče na to, aby se zapojili, protože opravdu ten věk se nedá zastavit, ale jak říkám, mně se končit ještě nechce, já se cítím v pohodě, takže určitě nad tím nepřemýšlím, že bych to zabalil, samozřejmě může se stát cokoliv, ale jak říkám, abych se chtěl ještě tomu fotbalu věnovat. To už ta odpověď tak malinko navozuje to, že až tedy skončí a je jedno, kdy vaše hráčská kariéra, že chcete připravovat mladší hráče, přemýšlíte dál o nějaké kariéře třeba trenéra? Tak určitě já samozřejmě o trenérovi nepřemýšlím ještě takhle dopředu, samozřejmě bych chtěl u fotbalu zůstat, protože de facto celý život se kolem toho točím, ono je těžké potom někde naskakovat do zaměstnání nebo někde ve 40 letech samozřejmě. Myslím si, že můžu nebo mám co předat těm klukům, takže já říkám, tohle všechno budu řešit, až opravdu cítím, že se blíží konec, tak se tím začnu zabývat. Takže díky a my přejeme, aby ten konec, ten fotbalový konec na hřišti na ligovním stadionu přišel co nejdýl. Díky, chlapi.